tady neměl jste tady o celý ten trup už padá. To už je asi. Žicho, to je špatné. Ježiš, no jo, to tam vyletí. Tak Víte, to je jak kriminálka, že? no, Už? To potom chce nevidět. Jak vám mám pravit? dětku. Nebo dobře, dětku a jak? Dětku vy nebo dětku ty? Ty? Dětku ty? Dobre, dětku ty. No, ale Peťo, Jo. Potom. já vím, Tak, ale aby že to, že to dělají dětku. Máňo, Počkej, myslava mi to. Ty nekuř, bo se dusíš těmi cigaretami. jasné. Ty se na to kouření už. No, to je fakt pěkné, tam to se zvědaví všechny, oni naráží na to zvědaví, jak tam kouřeš. U těch kury se bojí, kou se bojí, jo se bojím, všichni se bojíme. Ty tvoji cigaret jak v hulích, jak kouřeš. To se smějete, babi. A babi to bude tam já. Pani Vyčování? No nie, no. Ne, nechci to slyšet. Ja ma žonky zadajem ti pani Vyčová. Kurde, také presne ani polek. Tady s paní mamou jedně paní mamu. Jako ne. Dobré. Tak babičko je Babičko, dobře. Můžu vám říkat babičko? Jasné, tykaj. Tyka? Ano, tyka. Já vám tyka. Ne vám. Tobě. Já ti tykám. Peťo, já jsem tady jak metuzala nějako. A ty si maličko starší. No, nevadí. Ne, já mám ještě klauzu. Počkej, tebe se nikdo nic zeptal. Sorry, tebe se nikdo na